Ať si to chcete přiznat nebo ne, škola se blíží. Tedy, jak pro koho? No a s tím přichází na řadu i pro spoustu lidí komplikované rozhodování nad tím, jaký notebook si koupit. A když si otevřete stránku kdejakého prodejce, tak máte chuť se nad ní postavit. No a to mě přivedlo právě k tomuto videu, kde bych chtěl probrat, jaký notebook nebo typ přenosného zařízení by pro vás mohl být ideální do školy. K tomu bych uživatele rozdělil na tři skupiny. Ta první jsou takoví ti lidé, kteří fakt chtějí jen zařízení na poznámky a na zbytek věcí mají doma pořádný desktop. Notebook je tedy jen komplementární k počítači. V takovém případě se vám asi vyplatí některý z levnějších convertible zařízení. Prostě je notebook s otočnou obrazovkou. Cenově tak od 7 do 15 tisíc. Netvrdím, že tyhle zařízení vám vždycky nabídnou nějak kvalitní konstrukci nebo hezké displeje. A s úložištěm to taky nebude žádná sláva. Zase nesporná výhoda je dotykový displej a celkově prostě flexibilita toho zařízení. Většinou také mají dlouhou výdrž baterie a ty procesory v tom nebývají ani tak špatné. Řekněme, že Minecraft si na tom v pohodě zahrajete, až se ve škole budete nudit. Dobře, ale co nějaké dospělejší stroje? No, tuto pozici zaujímají takzvané ultrabooky, tedy extrémně přenositelné notebooky. Většinou ne nějaký extra výkon, ale dobrá výdrž baterie, displej, klávesnice a další funkce. Osobně si myslím, že aktuálně nejlepší a pro vás asi nejvýhodnější stroje dělá HP. Konkrétně mám na mysli modely Envy, případně jeho X360 verzi, pouze The Convertible, anebo potom už rovnou model Spectre, který je přímo Convertible, a s trošku modernějším IO, které tady nemusí úplně všem vyhovovat. U toho Spectru bych ale nedoporučoval ty 15-palcové modely, protože lidé s nimi mají různé problémy. Když už se ale bavíme o té škole, tak zrovna HP můžete koupit celkem se slušnou slevou na iZiC na hpmarket.cz. Takže třeba taky jednou využijete ten iZiC na něco jiného než na twistry v KFCčku nebo tím, abyste si s tím v zimě si škrábali LED auta. Dále bych také vzal do úvahy Lenovo, který se poslední dobou celkem polepšilo a nesnaží se nabídnout toho hardwareově nejlepší za nejnižší cenu, kdy pak byla k***nu konstrukce a chlazení. Ale začali dělat celkem vyvážené notebooky. Konkrétně teď mám na mysli stroje ze série IdeaPad, které seženete ve všemožných kombinacích klidně od 15 tisíc, dokonce i levněji, až po nějakých 25 tisíc. A jako ani jeden není za svou cenu nějak špatný. Hlavně každý si zde vybere takový hardware, jaký potřebuje. Taky bych asi mohl zmínit nějaké ty levnější Asusové Zenbooky a Vivobooky, třeba ten Zenbook 14, co jsme měli minule ve videu. My jsme ale měli ve videu ten Zenbook UX303, jenže i ještě existuje malinko nižší verze UX301, která za tu svoji cenu už není zas tak špatná. Jen podle mě ta baterka nebude o nic lepší. Obecně bych ale ty Zenbooky a Vivobooky kupoval, jen pokud budete mít nějakou dobrou nabídku, protože si myslím, že za tu základní cenu je tady veškerá zmíněná konkurence poráží. Když se ale bavíme o nějakých convertible zařízeních, tak proč rovnou nejít do něčeho ještě víc flexibilního? Tím mám na mysli řadu Surface od Microsoftu. Dobře, software od Microsoftu úplně nemám rád, ale myslím si, že hardware dělají geniální. To přece mají v názvu, že jo? Buď to tady můžete jít cestou jejich klasických tabletů, kde ale potom tady platíte docela nelidský peníze za ty vyšší verze. O verzi Book pak radši ani nebudu mluvit. No na nějaké to nošení do školy se ale myslím, že jsou dobrý nějaký ty základní modely Surface Pro 6 nebo Laptop 2. Ten laptop je podle mě výborná věc. Jen tedy za 30 tisíc to někomu může připadat dost a ještě si vemte, že u těch tabletů si musíte připlatit za klávesnici k tomu a taky za pero. Ale myslím si, že z pohledu flexibility to jsou fakt nejlepší zařízení. Hlavně to spolupracuje s těma třeba s OneNotem. To hodně lidí ve škole používá, jo, třeba nesnáším, ale jako myslím, že i z tohohle pohledu je dobrý vzít to Microsoftní zařízení. No a pokud nechcete zařízení s Windowsem a nejde vám nějak o výkon a nejste ani nějak náročný na úložiště, což tady platí u všech Surfaceů, tak ani nevidím důvod, proč nejít do modelu Surface Go, který stojí nějak mezi 12 až 15 tisíce, jestli se nepletu. A jediná otravná věc, co se na něm myslím, že je, že opět musíte koupit zvlášť klávesnici, případně to pero. Teď mě možná někdo ukomenuje, ale když jsem se dostal až k těm tabletům, tak proč rovnou nejít do iPadu?
Přeci jenom s tím novým iPad OS je z toho skoro plnohodnotný počítač. Dobře, nespustíte na tom tady desktopové aplikace, ale jinak prostě ten pocit z toho používání je prostě skoro stejný. Jako já si myslím, že pro lidi, co chtějí jenom nějaké zařízení na poznámky a nepotřebují desktopové aplikace, tak to pro ně může být ideální volba. No a u Apple ještě chvilku zůstaneme, protože teď chci mluvit o MacBooku. Zejména proto, že to je notebook, který preferuji já. A tady už tak nějak pomalu přecházíme k té druhé skupině uživatelů. A to jsou lidé, kteří mají notebook jako svůj hlavní počítač, ale stále jim záleží na přenositelnosti. Já osobně mám na MacBookích nejradši poměr výkon výdrž baterie, protože jen málo kdy se vám stane, že ta baterka nevydrží celý den běžného používání. Navíc, úžasný touchpad, výborná klávesnice, dost pozvednou váš komfort, jo a v neposlední řadě zde máte taky normální použitelný operační systém. Super, tak si všichni koupíme Macy, ne? No, moment. My se tady bavíme o notebooku do školy. Fakt byste si měli do školy koupit MacBook? No, to záleží. Pokud třeba jdete někam na školu, kde budete programovat pro Apple zařízení, tak vlastně ani jinou možnost nemáte. Respektive bych vám ani jinou možnost nedoporučoval. V takovém případě by byl dobrý model Air. Pro lidi, co chtějí jen kvalitní počítač na poznámky nebo na běžnou práci, tak určitě taky doporučuji Aira. Pak jsou lidi, kteří MacBooky preferují na nějakou úpravu videí, grafický design a podobně. Případně také můžete vyžadovat specifický software pro Mac. Tak tam bych pak zase doporučil model Pro, a to hlavně ten nový 2019 Pro, který na rozdíl od těch starších netrpí tolik přehřívání. Jako obecně, ono by ani nešlo o to, že některé ty MacBooky nebyly výkonné, ale prostě to chlazení to neutáhlo. Dobrý je, že teď i ten nejnižší Pro model má Touch Bar, což je dobrá vychytávka, která se právě při té práci může hodit. Pokud ale ještě nevíte, co všechno za software po vás ve škole budou chtít, tak radši kupte něco s Windowsem. Mac je super, ale můžete kvůli tomu občas mít problémy. Dobře, takže co tady máme jiného pro lidi, co chtějí notebook jako hlavní počítač? No, důležitou podmínkou při výběru by tady asi mělo být USB-C. Ideálně se všemi třemi běžnými režimy, a to nabíjením, DisplayPortem a v neposlední řadě USBčkem. Když to pak bude Thunderbolt, tak ještě lépe. Prostě přijete domů, připojíte noťas na dock jedním kabelem a rázem je z toho váš desktop. Ovšem, chápu, že ne všichni tohle to využijí, takže přikládám i dost alternativ, kde potom alespoň ušetříte. Výbornou volbou může být například řada XPS od Dellu, která disponuje dobrými a hlavně dotykovými monitory plus výbornou výdrží baterie. XPS pak také přikládá dobrou klávesnici a konstrukci. Jedna z mála nevýhod je, že nemá dedikovanou grafickou kartu, což ale, jak zjistíte, může být i občas výhoda. Existují tady i modely, co jí mají, ale za ty už Dell neví, co by chtěl. Když pak nechcete všechny funkce XPS řady nebo vám připadá moc drahá, tak pro vás může být jejich řada Inspiron, která nabízí dobrý hardware za dobré peníze. Něco jako Lenovo, jen tahle konstrukce se zasekla pár let zpátky. Zase Dell je celkem známý svou spolehlivostí. Hlavní výhoda je tady pak dedikovaná grafika, i když je to tady vždycky nějaké AMDčko. Dell pak nabízí ještě herní řadu G, na kterou ale lidi od lidí slychávám spíše špatné reakce. Jestli byste chtěli jít cestou herního notebooku, co se týče hlavně i přenositelnosti, tak možná by nebyl špatný Asus TUF FX 505, který s těmi novými AMD procesory a Nvidiaskými 1660kami vypadá fakt slušně. Dobrá alternativa je pak třeba také nový Acer Nitro 5. Kdyby vám pak šlo o co nejlepší výkon v co nejmenším těle, tak bych mohl doporučit i tenhle ten Strix Scar 3. Ale ten je na tom docela blbě s baterkou, ale furt 2070 je 2070. Recenzi máme tady. Za své prachy pak také velmi dobře zní MSI Creator P65, který je fakt napěchovaný hardwarem, ale bohužel jsem ho neměl v ruce, takže nemůžu nějak výslovně doporučit. Jestli vám to, co jsem tady teď doporučoval, přišlo drahé, tak pro vás je tady pak čínská konkurence od Xiaomi. Možná vám to může připadat zvláštní si objednávat notebook z Číny, ale jejich MiBooky jsou prostě to nejlepší, co za svou cenu můžete sehnat. Ideální je model Pro, na který jsme dělali recenzi, ale mají pak i menší modely, ale dokonce i větší herní. Dva lidi z mého okolí mají ten Pro a jsou s ním naprosto spokojení.
No a pro poslední skupinu lidí, kteří si myslí, že je zbytečné si kupovat přenosné notebooky, když můžou tahat 3kilové placky, které se vám ani nevejdou do baťohu, řeknu jen jediné. Když se mi notebook nevejde do baťohu, tak to není notebook do školy. Stejně tak, pokud to nevydrží alespoň 3 hodiny na baterce, to potom to pro mě ani není notebook. I když ideální je třeba tak dvojnásobná výdrž těch 6 hodin. A já jako netvrdím, že některé velké stroje jsou špatné, třeba ten Asus TUF FX 705, který jsme zde měli, byl dobrý a měl i dobrou výdrž baterie, ale pak vám to prostě přijde, jak kdybyste se u sebe tahali televizi. No tak doufám, že snad podle tohoto videa si něco vyberete. Bral jsem to hodně podle svého osobního názoru a svých zkušeností. Takže někdo třeba nemusí úplně souhlasit. Ale jestli se kupujete nějaký první notebook do školy a je jedno, jestli jdete na výšku nebo na střední, tak dejte na mě. A jestli nevíte, zda se zařadit do té první nebo druhé skupiny lidí, tak si myslím, že neuděláte špatně, když si do začátku vezmete něco trochu méně přenositelného, ale s lepším hardwarem. Takže třeba ten IdeaPad nebo Inspiron od Dellu. Pokud se vám tohle video nelíbilo, tak víte, co máte udělat, ale pokud bylo úžasné a něco jste si odnesli, tak určitě dejte like. Můžete navštívit naše tech forum, pokud se furt nedokážete rozhodnout, kde vám určitě poradíme s nějakým notebookem, případně s jinýma věcma okolo počítačů. Určitě se taky podívejte na jedno z těch dvou videí, můžete dát sub, já se vám loučím a čau, mějte se hezky.